Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se další Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme pirátské story, takže máme úplně totálně rozděravený oblečení, úplně jak kdyby jsme byli, já nevím, somrat. Stroskotanci takový. Takový ty lidi, co nejsou ani na té palubě, ale v té podpalubě úplně, v té vodě úplně jako ve sračkách. Dobře, jinak, aby jsem věděla, teďko tady ten pirát za náma, tak vlastně on chce ničit tamhle ty dvě lodě a právě nějaká mermadia, nevím, no tak prostě nám tady říká, aby jsme se nalodili na její jednu z těch dvou lodí. Ok, tady jdem sem doprava. Jo. Tam jsou tam 4 lidi a ještě 50 sekund. Ok, to by mělo být cool. V pohodě. To oblečení vypadá mega dobře. Jsem tady. Jinak všimni si, mám jiného peta, já mám myšičku. Krysu. Jo. Lepší než ryba, ryba by ti to umřela na suchu. Ok, ty jsi co dobrý, ale ty zase krysy nemáš rád. Jde nějak jednou. No jednou. Jo. Uvidíme, co nás čeká, protože piráti jsou cool. Maky, vidíš ty coiny? Jo, vidím ty coiny, jinak vidím tu naši týpku tady a vypadá moc hezky. Jo, až na ten ksicht, jinak ty vlastně jsou dobrý. Jo, ten ksicht je takovej divnej, ale jakože jinak ten outfit a takhle, to je pěkný, no. Jo, to je dobrý, on by byl hezky, ale mně se nelíbí ten, nevím, jak má udělaný jako nos, nebo něco takovýho, že jo. No jasně. Jinak ty coiny teda můžem sbírat? Jo, jo, můžem všechno sbírat. Je, já teďko mluvím, Podsta. Jo. A říkala, že prej, kdo chce být pirát, a já jsem řekl, že já. Já si myslím, že pirátem jsme se tak už jako teďka stali momentálně. Malinko. Mám 8, mám jich 8. Ne, okay. Oni jsou už tady nahoře. Jo, já jsem tady právě na tomhle. Jak se tam dostali? Jo, tak. No má přes tohle, to můžeš vylézt. Pustý. Ale má, se skoč dolů. A tím je sebereš. Jo, a ještě nahoru. Já jsem je nesebral asi všechny. Je, a prý máme vypadat jako pirát, takže si máme prý něco sebrat z nějakého fashion closetu, což je dole. Je, ty si vybereš přímo, jak chceš vypadat, jako outfit. Něco tady jenom, jo, jich tady víc. Tak samozřejmě, já budu zastupovat děvčata, takže budu růžová s kloboukem. Klobouk? Ten to nejde. Mě klobouk nemůžu mít. A, už ho mám. To vypadá mega hustě. To oblečení se mi až tak moc nelíbí, ale ten klobouk je fakt cool. Jo no. Já teď se máme prý setkat s pirátem a teď tady ten týpek, nějaký pirát party, ta ten kapitán pirát. Ten je velmi co? Sexy. Jo no. Ale i ten jako účinný úsměv. Fakt jako je úplně nechápeme se. Maky. Dobře, tak no. Teďka na tom obrázku nahoře vypadá, že má obří frňák, ale jinak vypadá velmi dobře. Je, coiny, coiny, ježišmarja, coiny. Takových coinů. Musíme sebrat všechno, ne, už zmizeli. Kolik jich máš? 54. Jsi už prosil. Kolik máš ty? Jenom 30. Já jsem ještě teda jako nesebrala všechny, jo, ale i tak. Ty vogo, že jich máš fakt tolik? Já sám taky nevím, jak ty vogo, já se neumím trefit prostě. Já mám zajímavý blbou mušku. Víte co, já na to kašlu dlavu na to. Ježišmá, počkej, kdo je prej připraven na to si jít zaplavat? Upřímně nevím, jestli bych chtěla do tohleto plavat. Teda v tomhletom do tohle skákat. Teoreticky můžeme si představit, že v tomhletom krásném moře nacházejí se mořský pany, nacházejí se hodně žraloků a nacházejí se krakeni, který nás stáhnou do vody. Jen to ne. To bylo cool. A máme tam ty různý mapy a různý kompasy a vážně tady někdo teďka skočil? Různý ty měřítka na těch mapách, tak cool, to vypadá jak kružítko, že jo, v podstatě. Jak jo, no. A proč jsou tady tam vepředu, jako myslíš si, jako, že když k čemu to sakra máme, k čemu budeme kopat poklad určitě. Máme tady pouklady a samozřejmě opět koníčky, sice už nedoženu vendu, ale to mi vůbec nevadí, jsem tam něco teda seberem. Protože chceme mít toho trošku víc. Aha, já musím jako tady, tudy vyskočit.
Tady se kope. Ok, očividně tam měli, jo, my jsme tam vykopali, nebylo divný, že to tam předtím nebylo. Když jsme kopali do písku, tak bych čekala, že najdeme něco v tom písku, a ne, že tady vykopeme, jak kdybychom, ne, že vykopali, jak kdybychom udělali nějaký náš hrad, naší základnu, nebo něco v tom smyslu z toho písku. Myslím si, že tolik písku tam určitě nebylo. Asi ne, no. To určitě ne, jinak ty coiny, když je, jich tady je fakt jako mraka, to jako ty coiny pak můžeme na něco použít, nebo? Já si myslím, že spíš můžeme kupovat právě jako nějaký věci v tom v shopu potom na začátku, ale jinak jo, ty můžeš jako paty, kopat? Nebo tak, že jo? Jo, můžeš kopat. Ale jako jak předtím, můžeš předtím kopat? Jsme kopali. Aha. To se předtím kopalo. Já myslím, že právě i teďko můžeme kopat, protože můžeme jít dole taky nejde. Chtěj. Aha. Zatím ne, jinak nevím, jestli se bude kopat, moc kopat dál, ale možná jo. Pirát! Ano, ten opět nás dostihnul a my budeme tady muset chránit náš ostrůvek. Tenhle ten je velmi fešný taky, ale i asi jak se furt tváří, že je naštvaný nebo nasraný spíše, tak to už moc hezký není, jo? Takže lidi většinou se usmívejte a nemějte pásku přes oko. Počkej, on jako je naštvaný kvůli tomu, že jsme prej postavili ten největší hrad z písku. Hrad z písku, to je si myslím si důvod ke konfliktu, který by se měl, sakra, není moc dobrý nápad tady bejt. Nebo nám ho zničil. To je ale... Barchant. No, ano. Hlavně se vyhejbej tady nějakým divným těm. Já možná se vrátím zpátky, můžem se vrátit zpátky na loď? Asi? Jo, no. jo, jde to. Dobře, tak jdeme zpátky na loď, sice to jsem taky dostřelý. Divím se, že to tady neudělá díru do té lodi. Já jenom asi ti přiznám, že jsem sakramentsky rád, že když spadneš dolů do vody, tak normálně neumřeš. Tak to je cool, jinak Maky zívám. Jak neobvykle. Jo, klasika, začne storíčko a Maky začne zívat. Jo. Hele, tamhle po straně jsou zase taky coiny. Kolik jich máš? 78. Já jich mám 98. Cool, o 20 On víc. Teď se vysmívá našemu oblečení. A máme plastový ty lžičky. Lžičky, Lepší případě by si řekl třeba krejč nebo něco takového, lžička. Ano, lopatu. Lopatu, ano, lžička alias. A co teďka, nám to teda zbořil, my jsme v rámci možností teda přežili a my byli, cože, kapitán party? No, to je ten náš kapitán, tak kapitán si jenom ta holka, jestli jako je v pohodě, že jo? Ne, je to špatný kapitán a omlouvá se nám. Ano, je to nejlepší kapitán. Dobře. Máš, že jsme nejlepší, no to určitě. No, myslím si, že bída, sice asi jinak bychom to stejně nevyřešili, nějak bychom to neuchránili, ten náš hrad z písku, ale když už, tak když jsme ho postavili, tak by ho postavila znova. To už nebyla žádná těžká práce. A jinak prej teda najdeme ten... poklad teda dřív, než tam ten kapitán. Mm-hmm. Jinak podle mě za ty coiny si můžeš pořídit jinou barvu, třeba tý lžičky. A jo, možná někde v lobíčku, ale ne. No. Jdeme hledat poklad. Poklad. No tak kudy Maky půjdem, ruby nebo emerald? Emerald, hele, všichni chtějí emerald, tak jdem do emeraldu. Dobře, jdem tam. Chceme radši zelený šutry než červený šutry. Chápeme se. Já ani nevím, co je vzácnější. No taky no. Napište mi to do komentářů, pokud to víte. A hlavně se to nevyhledávejte, to už je podvádění. Přesně tak. Ó, ten zelený šutrák tady, hele, čuč na něj. Taková koule, budu ho muset vykopat, já ho chci kopat. On je tady víc, totiž on to je jakože začátek. Jo, tamhle budeme moc kopat. Jo. Počkej si, seber coiny, ano, přeskoč na druhou stranu, můžem dál. Tady budeme kopat. Ano. Kopem. Oh. Ježiš, piráti. To možná nebylo moc dobrý, se sem dostat. Dostaneme i taky mačetu, nebo co to mají v ruce. To nevím, ale musíme se krejt, když tak našimi lopatama. Lžičkama, ano. Ježišmarja, bude furt po mně!
Dobře, máme prostě skákat, jenom běž dál. Aha. Docela zajímavý, že tím pádem jakože nemáme vůbec nic a prostě musíš jenom přeskákat, nic víc. Sbírám coiny, ano, sbírám coiny. Poté. Jo, a tady už můžeme zase teda koukám asi teda jako dolovat. Dolovat, dokonce tady máme i doly. Ano, ano, ano. Tak. A jsme tady u toho velkého X-ka. Peč. A tady asi nejspíš potom teda by měl být ten poklad, teda tak uvidíme, no. Jak jsi tam vyskočil? Musíš vylézt po tom stromě. No, jenže je to mě vidět. Až nahoru, Maky, až nahoru. Nahoru, ano. X tady má. A je tady dokonce i ten červený rubín, tak to je nějaký divný, ne? Chceme zelený, chceme zelený. Jinak dostali jsme se sem sami, nebo? Nevím. Asi nikdo jo. Nikdo jiný tady není. Nikdo jiný to nezvládl. Ah, už tamhle. Teda mám málo hapek, řekla bych, že I am bad. To možná nedám. To znamená, že je špatná. Dobrý, tak dal to. Dal to. Sakra. Je, víte, co je divný? No, že povídáš ty? Jo, to taky jinak. Jsem fešná tam. Ne, ten ostrov, kde jsme teďka, kde nám spřeželo... jsme tady jenom dva, ten zbytek zmizel, odkud jsme přišli, tak už tam není. Ono se to potopilo. Potopilo se to, Prostě, jak jsme na to skočili, tak prostě se to potopilo, no. Prej, že si zahrajeme... zahrajeme si nějakou jeho oblíbenou hru. Herejník Cannonballs. Ano. To už vlastně použil na nás jednou, že dobrý, stačí se jenom vyhnout, co nevím na jak dlouho. Ale prostě vyhejbejte se a možná to prostě přežijte. Jinak na to, že přežilo celkem dost lidí, tak jsme tady jenom tři. Jako jo, no, to je trošku divný. To je fakt divný, jinak vidíte tamhle, tudy jsme přišli a prostě puf, to udělalo, prostě to tam není. Jo, ale jdeme dolovat. To jsme se moc nevydolovali. Ještě doluj. To je vše. Můžeme jít na tu druhou stranu? Jo. Tak asi něco hledáme, že jo? Ten poklad logicky, Maky. Ano, a nic. No, musíme se nějak dostat hloubš, ale já nevím jak. Ne. To je největší problém, já to nefunguje. Počkej, tady ještě něco. Mám ho! Vážně jsi to měl ty? Jako vážně? Ty jsem ho vyhrál. My long last... Vítězili jsme, našli jsme náš poklad. Jste se moc coinů nesebrala. Tak aspoň tyhle čtyři. A opět mě svědí nos. Podle mě se mi začíná loupat, protože jsem se před týdnem spálila a už se mi začínají loupat záda, což mě se totálně jako... štve, protože Venda mě musí namazat, protože co si budem, byla jsem hezky opálená v rámci možností. Hezky spálená, pardon. Ano, než spálená, pak opálená, nebylo to už rudý, chápeme se, tak jsem chtěla, aby mi to díl vydrželo a už se mi to začíná loupat. Ježišmarja, on prej svázal tady tu holku. Tu naší dívku, naší morskou panu. Takže já nevím, asi teda vyměníme teda poklad za ní? Já bych vyměnila kapitána za ní. Jseš blbá. A my ji vlastně nechcem, k čemu chceme, my ji nechcem. No, to taky nevím, k čemu by nám byla. Vlastně jsme všichni skočili dolů. Jo. Jsem tady. Taky. Yeah. Fight. No a jak je porazíme s lopatou? Já nevím. S lžičkou. To je lopatka na zahradníčení. Ne, to je lžička, Vendo, přece. Může je zabít? Ne. To nejde. A oni se třeba zabijou. Ne, prostě utíkej. Okej. Okay. Prostě utíkej, to nemá smysl. Tak jako teď na to koukám, tak mi přijde, jak kdyby ten pirátský outfit, co máme na sebe, tak to vypadá spíš, jak kdyby jsme byli nějaký vězňové. Jo, teďka ze strany, viď, když nevidíš vlastně tu lebku. Jinak, Maky, ty můžeš být tady. Ale to sice jo, ale padají nám koule. Ne! A? Potápíme se! Ne! Potápíme se! Ne! Jak jako? Dobrý, když umřeš, tak to nevadí. Jo, dobrý. Je, můžu jít za ním, pojď. Jdeme jejich loď obsadit. Do zadek, na zadek dostaneš. No, my mu dáváme na zadek, no, pořádně. Ještě, ohni se. čtvrtku života má pryč. Nebo jednu třetinu, no, spíš čtvrtku. Takže prostě... se budeme dělat na čtyřikrát, ježišmarja. Jo, teďka jsou tady čtyři lidi, pak jich tady asi bude víc, zase dostane na zadek a nějak zkusíme přežít. Objevil se náš kapitán, už asi nebrečí, na hrobečku, že to... pokašlal. Najednou.
najednou dělá hrdinu, takový to slízne tu smetánku, když už jde do tuhýho, tak jako jo, já jsem vyhrál, chápeme se. Což je celkem hnusný, že si bere naší slávu a výhru za svojí. Ježiš, on přines nějakou trampolínu. Zajímavý boj. Jo, počkej, on potom vystřelí a vás to odbouchne od toho. Jo. Ježišmarja, to je debilita. Bože. To je debilita. Okej, ale zvítězili jsme samozřejmě, ne my, on zvítězil, protože on ho dostal jako poslední ránu, dal on. Jinak teďka to vypadá celkem dobrý pozadí, jak tam hořel oheň za ním a on něco vyprávěl. Tím pádem by, ano, ona hodí salto někam do vody a změní se jí nohy na ploutev. Já už to taky tak vidím, no. Ona se sama o sobě jmenuje i tak, no. No právě. Překvapivě. No. A teďka tady zaplácá vocasem a uteče. Jo. Prosím, ukaž nám ten vocas, který chceme vidět celou dobu. Ano, máme ho tam, nesklamala. Teda, ale dost divná textura, ale okej. Jako jo, no. A byla by takhle divně vohnutá, neříkej, že ne? Jo, divný. Ještě k tomu, když ještě se potopí a vlastně on se vůbec nehýbe. Chápu, ale bylo by to těžký udělat. Takže za tohle jsme spokojený, my si tady se bereme coiny, který nevím, k čemu nám stále jsou, ale to nevadí. Koupíme si lepší lopatku. Já tam. Ne, vážně mi chyběly poslední dva coiny. Já jsem sebral úplně komplet všechny. Mě tam chyběly dva. Mám 286 coinů. Já nebudu říkat radši, kolik mám já. Já řekni. 468. Ty vole. Cool. Já myslím, že jsme už skončili. Pirát Pep Islands. Možná až tady Pep si budeme moci koupit nějakýho toho peta, nebo možná? Já nevím. Ano, for you coins, ano. Jo, máme jít za ním, prej. No, já bych ráda to, ale on furt kecá, že jo. Rozumím, no. Hele, a teďka jsi... půjdeme jako do písku. Yeah. Jo, tady se prokopem. Máme najít nějaký poklad, nebo co? Jo, tady jsou coiny v tom. Jít sem úplně dole. Tady tam je někde secret entrance, takže někde to tady bude, no. Ha, mám to? Ne, nemám. Jo, jo, mám, hele, tudy. Já už to vidím. Jasně, a furt se musíme někam dostat. Ještě takový chaos tady. Jo, je blbý, že musíš kopat jako směrem nahoru. Jo, tady byly dvě strany, dvě cesty. Aha. A, už se dostávám nahoru. Já už jsem taky nahoře. Dobrý. A, secret pet pool. Tím pádem bude tam rybička nějaká. Jo, ty si můžeš vybrat. Nebo možná něco dostaneš. Pirate pet, which one will you get? Dostal jsem Krysu, kterou už mám. Wow. To jsem tak fakt jo, strašně spokojený. Co dostaneme my? Rybu, kterou už mám. Ne. Další coiny. A teďka se tam otvírá něco, co tam je. Dobře, 2500, ano, rozhodně to mám. Nebo za 1000 coinů, okej, okay, ani jedno nemám, takže tady to končíme. Doufám, že se vám to líbilo, kam to bylo zajímavý, hlavně ta morská pana. My se vidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.